já musím někde se nakládat, klidně. Tak se má jako nakládat, jo. 24 hodin by měli naložený v soli a v koření a v zelenině, aby tam natáhl svoji chuť. Zázvor a med do toho hodíme. My máme malýho řezníka, který nám to prostě vozí, on vybírá něco s farem, něco vybírá z normálních dodavatelů. On se má, jako, máš ho, normálně ho máš zjít, nasypat na něj zeleninu a musíme ho zatížit hlavně. Mezi gastrošky, aby byla zatížená vodou. Nechám to zatuhnout, potom až se to dopeče. A pak ho vezmu celý pečenej a nakrájím ho na porce. Víš, parádní. Nám jde o to, aby se nám to zatížilo celý mezi sebou. 180 stupňů na hodinu. A ten buček už je, když se podíváš, jaký krásný prostě, živý, krásný, měkký, vyrovnaný, chceme ohřát pěkně. Celý ten proces trvá v podstatě, řeknu, 24 hodin máš nakládat maso. Potom ten maso musíš dělat 180 hodinu, pohodě děláš další hodinu, ho v podstatě dusíš do vlastní šťávě, no a pak uděláš tu máčku, máčku scedíš, propasíruješ, aby tam nebyla, vidíš, ta máčka je krásně hladká, není tam nic, to my scedíme vždycky. To je bovina v tamhle, pane. Ne?